Pane Adamo, potřebuji od vás poradit, jaký dárky koupit rodině k Vánocům. Komiksy? Povlak na polštář. A čo tak notebooky a handheld od Asusu? To je vlastně dobrý nápad. Asus toho má ke nabídnutí dost a vlajkové lodě pro tuto sezónu jsou 4. Notebooky ROG Strix, Zephyrus, TUF a samozřejmě nemůžeme zapomenout na handheld Ally. Pojďme tady všechno rozdat mé vlastní virtuální rodině. Takže čípak to začneme. Asus ROG Strix G16. Herní notebook s procesorem Intel Core 13. generace. i9 13980HX. To není špatný. 24 jader a 32 vláken, to je vážně síla. Vlastně doslova. Díky RTX 470 se ani nemusí ten, komu to dám, bát, že by na tom něco nerozil. Takže nejnovější pecky úplně v pohodě. A hlavně, když RTX 4070 zvládá DLSS 3.0 s Frame Generation. Koukneme, jak to teda vlastně vypadá. 16 palců, 16:10 HDR display s QHD rozlišením a dokonce frekvencí 240 Hz. To se vyvážně ten Frame Generation u DLSS 3.0 bude sakra hodit. 100% kalibrace pro barvy v rámci DCI P3 taky potěší a vidím, že to má dokonce i IPS panel s 3 milisekundovou odezvou. Dolby Vision, Dolby Atmos. Co ten notebook vlastně nemá? Jo, to vidím. Nemá numerickou klávesnici. Ale tak, Pepíček ji stejně nevyužije. Důležitý je, že klávesnice má český layout a hlavně RGB podsvícení. Na tom bude fakt slintat. Takhle, nebo Pepčovi jsou jenom 4 měsíce a nic moc jiného než slintat vlastně neumí. 16 GB DDR5 paměti, to je slušný, 1 TB NVMe disk, s tím se tam... ...zařízení nastavit pomocí čtečky obrazovky, zapněte předčítání stisknutím kláves Windows plus Control plus... 1 TB NVMe diskem, tam se vejde bez problému i Minecraft se všema modama v existenci, super, a vlastně by se tam pravděpodobně dostalo i nejnovější Call of Duty. Tak zhruba dvakrát. V podstatě je to ten nejsilnější notebook, který tady mám, takže je jasný, že Pepíčkovi se bude líbit. Sice ještě nemluvně, ale alespoň vím, že ho to prožene půlkou základní školy a pořád to bude dostatečná bestie na všechny hry, co ho v budoucnu čekají. Hlavně díky 3,5 mm jacku, jednomu portu pro HDMI 2.1, dvěma USB 3.2 typu A a jedno C-čko, to je taky super. Tam zapojí všechny svoje myšičky a takový to USB piano, co mu pravděpodobně koupí ségra k Vánocu. Tak, co tu máme dál? Ježiš, tohle je vážně kráva. Bude pravděpodobně babičce. O tomhle notebooku už jsem slyšel, Killer udělal fakt dobrý nákup. ROG Zephyrus G16 totiž disponuje oproti předešlému notebooku sice o něco slabším, ale pořád hodně solidním procesorem. Konkrétně Intelem i7-12700H s frekvencí 2,3 GHz. To znamená 14 jader, z toho 6 výkonnostních a 8 efektivní. Už teď je mi jasný, že pro babičku to bude ideální a může tam v pohodě sepisovat svoje anály. Navíc ráda hraje a streamuje. Na Mixeru byla nejlepší široko daleko. Tenhle procesor jí v pohodě dovolí hrát a streamovat zároveň. A samozřejmě jí v tom navíc pomůže notebooková grafická karta RTX 4060. Sice nerozjede všechno úplně na maximální detaily se tříciferními snímky, ale jí to vadit nebude, stejně už je skoro poloslepá. I taky díky té rychlosti uletí sandál. Konec konců, stejně jako předtím RTX 4070, i RTX 4060 zvládá DLSS 3.0 s Frame Generation, takže se to bude hodit pro spoustu her a ten 165 Hz IPS panel se využije. A těch čísel skutečně dosahuje, a to hlavně díky tomu, že rozlišení je také o něco nižší. Dnes standardní QHD s poměrem 16:10 a 16 palců. To je v podstatě ideální. Babička z tohohle notebooku vytáhne pro svoje streamovací potřeby ideální výkon a ten Skyrim, nebo snad i Starfield s modama, jí tam poběží jako po másle.
Určitě se jí tam i vejde díky 512GB NVMe disku. Navíc to má taky s českou klávesnicí, německý znaky, když tak potom dolepím. 16GB DDR4 paměti a všechny příslušné porty. 3,5 mm jack, jedno HDMI 2.1, dvakrát USB 3.2 typu A, jedno C a dokonce i čtečka pro microSD karty, takže může babča rychle přesouvat videosoubory ze své kamery. A na tohle jsem se těšil, to bude mít táta vepředně radost. Nesmějte se mu, to je normální staročeský jméno. Už se těším, až mu to budu moct hezky u stromečku pořádně odprezentovat. Víš, milý táto, tohle je notebook, který bude splňovat veškeré tvé potřeby. Jedná se primárně o herní notebook Asus ROG TUF 15. Obsahuje v sobě grafickou kartu RTX 4060. Je to zkrátka ta nejlepší řada grafických karet, takže bude tam i ta podpora DLSS 3.0. A to pro hraní tátových oblíbených her by mělo docela bohatě stačit. Hlavní je, že ten noťas rozjede všechno, co táta vepřoň potřebuje. Samozřejmě jsou v tom takový ty chlapský sporty, jako nějaký fotbal, rugby a tak, na co sleduje. Ale on má rád i pár dalších aplikací, takže vím, že to ani nebudu pod stromečkem dávat, dokud tam nedoinstaluju nejnovější My Little Pony, Simíky, Barbie 12 tancujících princezen, ale nesuďte ho, jo, prostě je taky hráč a neměli bychom se mu kvůli tomu smát. Díky AMD Ryzenu 7 7735HS bude všechno fungovat naprosto skvěle. Má to i podsvícení, 8 jader, 16 vláken s maximálním boostem až 4,7 GHz, na hry úplně geniální. Navíc je to vhodný na cesty a do postele. Díky 15,5 palcovému displeji se to, myslím, tátovi bez problémů vyjde na clean, stejně jako kdysi já. Tohle nový miminko bude koukat svým Full HD IPS očkem s poměrem stran 16:9, krásnýma nakalibrovanýma sRGB barvama a bude mrkat rychlostí 144 Hz. Už úplně vidím, jak se nad tím rozbrečí. Nebreč, táto. Brečet můžeš, až ti řeknu, že to sice má jenom 8 GB paměti, ale jsou to DDR5 a na ten 1TB NVMe disk si budeš moct dokonce stáhnout všechny díly The Sims a pořád mít místo i na ten připravovaný 5. díl. Já vím, neuvěřitelný. Nejlepší je, že i za výrazně nižší cenu nebudeš oproti ostatním členům moc strádat. Stejně jako oni budeš mít porty pro 3,5 mm jack, port pro HDMI 2.1, dvakrát USB 3.2 typu A a jedno USB typu C s podporou DisplayPortu, port pro LAN kabel a také další port pro USB-C s DisplayPortem. Nechybí RGB klávesnice, touchpad, podpora Dolby Atmos a budeš mít stejně jako oni 720p HD kameru, zabudovaný mikrofon i podporu Wi-Fi 6. Jo. Myslím, že z toho se táta radostí doslova podělá. Ale kdo se teprve podělá, až se na to dokouká, je můj synovec Kuba. Tohle pro něj bude naprosto ideální. Dlouho jsem hledal nějaký silný handheld, který by zvládl jeho herní potřeby na trůně. Konec konců má akutní průjem, takže nikde jinde vlastně pořádně není. Myslím si, že z ROG Ally bude nadšený. Konečně nebude muset hrát jenom nějaký běžný mobilní hry, ale zahraje si i ty pořádný počítačový. Konec konců ROG Ally je trochu přehraně řečeno gamepad s displejem. Na rozdíl od konkurence přímo běží na Windows, takže kompatibilita je okamžitě zajištěná a cokoliv, co podporuje ovladač, poběží. Teda skoro cokoliv. Pořád je potřeba brát v potaz, že jde o přenosné zařízení. Procesor AMD Z1 Extreme toho zvládne hodně, ale ty úplně nejnovější pecky s určitou mírou kompromisu. Spíše se tak ROG Ally hodí na některé starší hry anebo obecně menší tituly, ale pro hry jako je Hades je to naprosto ideální. Hlavně Kuba má rozehraný Disco Elysium, takže teď si to užije všude a naprosto vždycky. Nemusí nikoho ani rušit díky 3,5 mm jacku, z Wi-Fi 6 mu na tom záchodě půjdou multiplayerovky a díky vibracím si vlastně ty hry v určitých ohledech užije i víc než na notebooku. Skvělý pro jeho hraní i sradní. Doufám, že jste si naší vánoční nadílku užili a třeba jsme vám trochu pomohli i s výběrem něčeho zajímavého pod strobeček. Děkujeme, že odebíráte TechFeed a já utíkám pro balící papír. Ahoj!